Zdar se, vítám vás tady u dalšího videa. Bude to tentokrát s AMX 50B, což je tank, který se tady na tom kanále docela dost dlouho neobjevil. Obecně ani těch moc replayů s ním není. Tady u mě na YouTube. Takže si myslím, že to bude docela příjemná změna. Ta hra už je docela starší, asi 2 nebo 3 týdny, asi 3 týdny. Je to včetně spotkané, mám tehdy ještě Expo Růčko, mám pocit, že asi jeden na Leoparda. Možná to bylo tehdy ještě bláhový naději toho, že light tanky 10. týru budou za něco stát. Ale já jsem se v 50Bčku, ten tank je takovej, obecně já ho mám docela rád, a když nemám s tím hrát, tak si ho častokrát rád beru. Není to rozhodně tank, který bych drtil nějak často nebo pravidelně, ale někdy se prostě k němu uchýlím a jak vám ukáže i tenhle ten replay, on má hodně velký potenciál. Kombinuje rychlost, kombinuje dobrý dělo s autoloaderem. Samozřejmě pancíř tam dost chybí. Není to úplně 100% papírák, jak se ukáže v tomhle tom replay, tak něco málo ocinkat ten tank umí a samozřejmě nemůžete se na to spolehnout. Ale kombinace rychlost a autoloader je docela dost dobrá. Samozřejmě máte k tomu ještě HPčka, jakožto Heavy na 2100, je pořád relativně slušný, hrozně více než třeba Beče, takže můžete se nechat párkrát trefit. A díky tomu ten tank je docela zábavný. Tak jo, tady je to na rybářském přístavu, jenom tady v krátkosti jsme z horší strany, abych jenom vysvětlil v krátkosti proč. A to z toho důvodu, že my máme v podstatě máme dvě možnosti, nebo spíše jednu. A to je tady k tomu baráku. Máme zamknutou jedničkou linii, protože ten můj tank je moc pomalý na to, aby tam najel a v podstatě se s nima potkáme někde tady na G1. A když jsem na G1, tak je tady velký prostor, který musím přejet a oni mě můžou úplně jednoduše rozsekat tady zezadu, když tady budu přejíždět. Tím pádem mě zbývá buď se uchýlit tady k tomu baráku na střed, no a nebo je do města, jenže v městě to může být podobně jako tady, kdy prostě si stoupne tady E-kilo na sidescrape nebo E5, tak já se prostě přes něj nedostanu bez toho, aniž bych dostal různý bomby. Navíc Artem častokrát jezdí tady do toho růžku a můžou na vás v tom městě střílet. Tím pádem, pokud tady je rybář z té strany, pokud nemáte třeba bauze nebo něco takového, nebo TDčko, se kterým byste kempili tady vzadu na někde na E2, tak hold, v podstatě musíte, pokud chcete mít dobrou hru, ne na ten střed. Ale pokud máte trošku štěstí a sejde se vám to, tak i z toho středu můžete mít dobrou hru, jako já budu mít tady. Dneska se tady objevilo VZ-132, trkl jsem ho, dal jsem mu 2 rány, no a Patriot mě absolutně neřeší a tím pádem jsem ještě dal 2 rány jemu. Takže hezký první klip, trošku na damage, 1640 damage za 4 rány. A já teďka v klidu nabijím a hra nám začíná přesně ideálně. To je docela důležitý. S jakýmkoliv autoloaderem, platí to core u 50Bčka, platí to u Betcheta. Prostě začít tu hru dobře a dát nejlíp první fullovej klip, nebo aspoň 3 rány ze 4 nebo 4 z 5. A pak se vám hnedka ta hra bude dařit líp a jako máte takovou flow, hezky vám to jako cejpá. Viděl jsem VZ to na pásu, dal jsem mu teďka blind, zkusil jsem to. Ono nic za to nedáte, PDBčko má docela dost munice, tam ještě se mi nestalo, že bych ji někdy vystřílel. A potkan už se tamhle teďka drandí v tom městě, já jsem samozřejmě mu chtěl pomoct, ale prvně tady vidím toho špice, takže budu střílet nejdřív jeho. První ránu jsem doměřil, bohužel se trošku smolně jsem ji netrefil. No a potkan teďka právě kňoural, že potřebuje pomoc, tak jsem si tu poslední ránu nechal na to, že mu dorazím toho pilota. Ale nějak se nic nedělo, takže jsem místo toho zkoušel trefit ještě jednou toho špice, což se mi nakonec nepovedlo, protože to zaletělo do toho mlýna. Trefila mě houska a vidím, že oni jsou v četě ty T-92 a z toho důvodu jsem si teďka opravil ten pás, právě aby se nestalo tohleto, protože jsem tušil, že když jsou v četě, tak budou střílet zhruba podobně stejně rychle. A kdybych tam zůstal na tom pásu, tak mě mohl ten druhý klidně one-shotnout, kdyby se dobře trefil. Takže jsem to opravil, asi se to zpětně za to dá považovat za dobrý rozhodnutí, protože on mě potom minul, ten jeho kámoš. No a MX-30 právě teďka jede, oni jsou oba vystřelený, takže ty Artiny dřív nebo později umřou. A koukám, že ne, tak koukám, že to byla, jo, sorry, tak jsem se splet, tak to nebyla, tak to byla Bečethouska, nebyla to ta 9-2, ale nehledě na to, ty Artiny to mají spočítaný. Bečethouska už je taky mrtvá, no a ta 92 už se může buď jenom utopit nebo čekat na smrt. Takže my jsme si obsadili to město. Tohle to je způsob, jak hrát ten rybářák a je to dobře. Pokud opravdu ten váš tým to město pušne, protože to samozřejmě není tím, že jejich tým tam neměl ty heaviny. Ale i přesto je důležité si pušnout to město a obsadit si aspoň jednu stranu té mapy. Ať už východní nebo západní, to je vcelku jedno. Ale musíte mít prostě kontrolu. Musíte mít tanky na středu, tak jak jsem tady teďka já, a musíte mít obsazený to město a nechat jim to jedničkou dvojkovou. A nebo tohle to platí i třeba pro klanovky nebo pro SHčka. A nebo obsadit si jedničkou dvojkovou a nechat být město. A většinou nemáte dostatek techniky na to, abyste pušli oba dva ty flanky.
Ale i přesto, jeden z nich vám stačí na to, abyste mohli dohrát tu mapu do zdárného konce. Je to teďka 6.5, to VZ to už tam konečně umřelo, TV2 už prostě jenom čeká na smrt. Teďka tam přijela VZ 131, tam vyprudit ty artiny. Potkám tam zatím, já bych si s ním poradil, on vypadá, že střílí právě do těch artin s tím VZ. No a já teďka jsem tady viděl na minimapě tu E-stovku. Doměřuju zatím stream APčka. Ačkoliv ty APCRka jsou tady velmi jako potentní a velmi dobrá munice, dost dobrých hráčů to jezdí full gold. Ne kvůli tomu, že by to s APčkama nešlo hrát, jak vidíte, tak ono to pořád jde, má to nějakých kolik, 258 pene nebo kolik, jestli nebylo tu, 57 penetraci a lítá to furt slušně, takže ty APčka nejsou hrozně nehratelný, ale ty goldy, který tam teďka právě nabím, tak pořád jsou trošku zábavnější a těch 325 penetrace je opravdu jako lahoda. No, na Ekilo jsem teda probil dvě rány, ale on má pořád hodně HPček a právě tady jejich tým teďka začíná pušovat ten náš prostředek. A ty naši jsou tady dost odchýlení, oddělení ode mě od toho Bečeta. A to nás postupně může možná stát tu hru. Takže na to si musíme dát pozor. Potkám tady teďka Slipy to Ekilo, docela správně se snaží využít toho, že on se nekouká nebo nekouká se na něj. A ono to ručko tím hitem má dostatek penetrace. Tady mám ránu na Beťáka, ale rozhodl jsem se jí nevyužít, protože mám nabitý goldový klip a důležitý je teďka primárně to E-kilo. Ten Beťák s tím, jak tam zále, abych ho stejně nezabil na ten zásobník a mohli by mě pak ty rány na to E-kilo chybět. On má 700 HPček, to znamená dva moje výstřely. No a udal teďka chybu, vystřelil a jede dál, ukazujeme bok věže, to je docela jednoduchý. A ani jsem ty goly v podstatě nepotřeboval. No, já jsem teďka chtěl samozřejmě potkana zachránit, takže jsem si ty dvě nechal s tím, že je zkusím nastřílet do toho Bečeta, který mě teďka ještě ránu vrátil. Ale pak jsem se rozhodl, že to nemá smysl a nabíjím teda zpátky APčka. S tím, že tady je ta E5ka, to byla možná trošku chyba, asi jsem mohl nabít ty goldy, bylo by to lepší, kolik má ta EPčka a HPček, potřebuji opravdu probít všechny čtyři a pak se ještě schovat. Mám tady naštěstí plnýho defendra, který mě s tím pomůže. Ale tady ty APčka možná jsou malinko chyba, ale budiš, nechme to bejt. No, a ten Beťák se tam pořád drží s těma 300 HPčkama, asi ho trefila Artina pravděpodobně, nebo přijel ten náš Bečet, nejsem si teďka jistý. No a už je to tady, E5ka jede, první rána trošku špatná na pás, on se neopravuje, a teďka budu mít velký štěstí. Střílí mu do spodního plátu, kam ty rány budou procházet. No a tady samozřejmě krásná potrava pro troly na mým YouTube kanále a v komentářích, který si můžou tady rozvíjet konspirační teorie o tom, jak moc protection chat mám. Protože samozřejmě tato rána za 1198, kdyby mohlo to Amoreklo, nám dost pomohla. Nemyslím si, že by to přímo rozhodlo tu hru, já bych se o něj mohl ještě nechat trefit a navíc já jsem tady toho plného defendera, za kterého bych se mohl schovávat a mohl bych si objížet ten baráček a bejtit ho na toho defendera, tu E5ku, s tím, že bych si potom prostě dobil klip a dorazil bych ho, ale to dodat, že nám to dost pomohlo. Ten Bečet tady pořád smrdí, Potkan samozřejmě má 142 HPček, takže si nemůže dovolit na něj nějak najíždět a zkouší ho teďka aspoň naspotit toho Beťáka. Bohužel, to je prostě hrozně close rána, kdy nemám na to zkoušet, to dělo z panebečka rozhodně není žádný velký sniper. Občas to dokáže překvapit, ale hold, nedá se na to rozhodně spolehnout. No, takže díky tomu, že jsme si poradili s oboma dvouma těma desítkovýma heavinama, tak už nám zbývá jenom ty menší tanky. Je tady 1375 VZ 132 a pak to je to osmičkový TDčko plus ten špic. Takže tři lightka a TDčko a devítkový metko na ránu už by měly být relativně potrava pro náš tým. Akor pro mě, teď už to bude spíš o tom nastřílet si nějakou damage. Trošku smolná rána, že neprošla do té 1375, letělo to těsně nad ním. No a teďka už je to o tom počkat na tu IS-4, až dojede někam k tomu AMXu a nasvítí ho, proto si právě teďka nechávám ty tři rány a nenabíjím je, protože vím, že AMXo má 1000 APček, moje tři rány jsou dohromady 1200, není důvod na ně nabíjet. Objevil se tady, mám pocit, že to byl dokonce můj spot. Snažím se ho teďka trechnout, takže jsem mířil prvně na pás. Do dost francouzských tanků to prochází ze předu do pásu za damage. No, takže jsem dal dvě rány a bohužel tu třetí už jsem nestihl, protože ho dorazil ten defender. A teď už je to v podstatě jenom o tom, aby jsme to nějakým způsobem clean upnuli, takže vyčistili tu mapu od toho zbytku. Já to teďka klidně zrychlím, protože tady to bude teda docela dlouho, než se dostanu do nějaký akce. Tady to vezeto na ránu. Čekal jsem, že ta 375 bude někde u něj, ale nakonec se ukáže, že ne. Takže se snažím dojet si pro to vezeto. Bylo by fajn teďka nedostat ránu od něj a zabít ho rovnou. A abych potom mohl schytat tu ránu u toho Beťáka ještě, protože mám 471, Beťák dává za 300.
Takže kdybych teďka dostal od toho VZ, tak už potom budu domačit i od toho Beťáka. A tím pádem bych měl menší šance na to dát ještě nějaký damáž. No, teď už je to jenom o tom, čekali jsme, že ten Beťa se bude pořád někde motat tady v těchto těch místech. Potkám, tak nějak jsem ho poslal na smrt, on se možná rozhodl, že ho prostě najde. I když u toho třeba umře. Já jsem teďka rozsvítil, takže jsem si myslel, že bude jen tady vpravo. Ale místo toho se objevil. Tady za tím barákem ve městě, no a Potkan splnil svoji úlohu, že vyjuští tu na jedničku, našel ho, umřel a já teďka přijdu k tomu Beťákovi docela šťastnou ranou tady přes ten trám, nebo co to je, jsem ho trefil, no a 13.75, ačkoliv ještě plán, takže z toho mohlo být 900 damage navíc, tak už ho nebude, protože ISák to kepnul. No, takže tak, tady jste viděli v akci Parebéčko, já jsem se rozhodl, že dneska ve čtvrtek od 3 hodin budu dělat zase po dlouhý době tematický stream. Takže uděláme tematický stream právě na Parebéčko a na Krenwagna, což je podobný tank jako tohle, ačkoliv playstyle trošku jiný. Logicky by se nabízelo udělat ještě na T57, ale já ji bohužel nevlastním a nehodlám ji kupovat, protože jsem ji koupil nedávno a zahrál jsem se s ní asi 10 bitev. Ten tank je fakt pro mě osobně nejhorší z těch tří, celá 100%. No, takže tak, tady jste viděli Parebéčko, doufám, že se tady bitva líbila, já vám tady ukážu ještě screeny. No to MK 12.9 base expo 108 000, nakonec 8197 damage, prošel tam pravděpodobně blind do toho VZ a tam na začátku. Druhý screen Potkan dal 3100 damage, takže rozhodně dobrá práce od něj s růčkem. Vidíte, že ten jejich tým Egilo dal nulu. E5ka tam nastřelila 3000, ale Egilo pokud dal nulu, tak se těžko bude vyhrávat. VZ to taky nula, Patriot nula, no. 13.5 za celou tu dobu 141 damage. A screen třetí, mám pocit, že ten už jo, tady ještě výdělek. Takže vidíte, že pokud nestřílíte ty goldy, tak za munici moc nezaplatíte, vystřelil jsem tam jenom jeden ten goldový zásobník, jestli jsem možná jenom dva ty goldy jsem vystřelil, do toho e-killa. Takže za munici moc neplatíte a opravy vozidla taky žádná velká pálka to nebyla, takže 51 000 profit. No to dodat, že pokud to jezdíte full gold jako hodně ostatních hráčů, tak budete dost tratit, v podstatě každou bitvu půjdete do mínusu a to docela dost. Takže jenom počítejte s tím, ale zase je to větší zábava. No tak jo, to bylo asi ode mě všechno z tohoto videa, doufám, že se vám to líbilo a budu se na vás těšit zase u nějakého dalšího. Mějte se a čus.